pokój, już jest koniec. Dámy a pánové, mluvte nás, že tuto píseň přerušeme těsně před vrcholem. My jsme na meetingu před hraním usoudili, že toto je vlastně jediná píseň, která má nějaké sdělení, nějaký podtext, nějakou, jak my Češi říkáme, message. Prosím vás, dámy a pánové, mějte na paměti, že přerušovaná píseň je bezpečná píseň.